Výzva ve zdraví, nejen o otázkách na tělo. Podcast, který je ze světa zdraví, domácí péče a zdravého životního stylu. Tohle jsou Dva ve zdraví, které vám přináší Honza Civín a Martin Úbl. Dobrý den, vítáme vás u dnešního podcastu Dva ve zdraví, nejen o otázkách na tělo. A naším dnešním hostem je pan doktor Robert Bem, diabetolog a endokrinolog z IKEMu, neboli Institut klinické a experimentální medicíny. Pane doktore, já jsem se díval do vašeho životopisu a chtěl bych se zeptat, jste soutěživý typ? Já myslím, že jo. Jo, já když jsem se díval, že jste držitelem první ceny za nejlepší ústní prezentaci na setkání Diabetic Food Study Group v roce 2010. Získal jste ocenění České diabetologické společnosti za nejlepší mezinárodní publikaci v roce 2006-2010. Byl jste členem oceněného týmu Discovery Award 2013 a nyní jste byl, a tam předpokládám, že jste asi nebyl účastník, ale spíš mentor, pátého ročníku European Health Hackathon. Jsou nějaké aktivity, které tam nejsou uvedeny. Já nevím, jestli si všímáte, ale vždycky se uvádí jenom těch, kterých vyhráváme. Ale nikdy se nejsou uvedeny těch, kterých se účastníme. Já si myslím, že jsem soutěživý typ. Myslím, že spousta věcí je tam uvedeno, ale já se spíš vždycky dívám do budoucna, než abych hodnotil to, co bylo. To si myslím, že když člověk ty věci dělá poctivě, tak ty úspěchy potom nějakým způsobem přijdou a já určitě nejsem teďka v té situaci, abych se díval, co jsem kde vyhrál, ale možná, až budu starý, tak si sednu hezky na gauč a budu přemýšlet nebo vzpomínat, kde jsem co získal, ale to není v žádném případě nějakým mým účelem nebo cílem teďka získávat nějaký ceny. Spíš je to obráceně, že mě zajímá spousta zajímavých věcí, které dělám a když je dělám, tak potom jsou úspěšný a získávají asi nějaký ceny, tak ale neřeším to. Máte doma poličku na ceny? Ne. Takže vy to spíš směřujete k těm cenám jako za celoživotní dílo. Jako no, potom, jasně. Tak to je dobrý, no. Měříte si každý den ráno body mass index? Ne. Neměříte, takže neznáte svůj body mass index? Ne. Dokonce záměrně taky nalezu na váhu. Jenom jednou za čas, když už mám pocit, že jsem třeba něco zhubnul, pak jsem významně jako překvapený, že zase nic moc, takže tady tyhle ty věci, které se týkají přímo mě osobně, třeba které jsou také citlivější, jak radši moc neměřím teda. Dobře, protože k tomu se dneska určitě dostaneme, protože určitě pacientům je to určitě nějaká věc, kterou doporučujete. Jak byste popsal třeba, když se dostaneme k diabetu, což bude dneska dnešní téma, jak byste to popsal třeba rodině, kdy vlastně se v rodině objeví pacient s diabetem, co jim v tu chvíli říkáte, jak se jim to snažíte popsat tu nově vzniklou situaci v té rodině? Já si myslím, že to je vždycky velký okamžik pro toho daného člověka i pro toho jeho rodinu, protože myslím si, že cukrovka má takovou pověst, že je to závažné onemocnění, může to vést hodně k nepříjemným věcem, jako jsou třeba oslepnutí, amputace končetiny a tak dále, ale musím říct, že během těch x let, který prostě kdy fungují v tomhletom oboru, v podstatě, když teďka nad tím takhle přemýšlím, tak už je to více než 20 let, takže to udělalo obrovský pokrok i za tu dobu, než jsem já vůbec k té diabetologii přišel a i teďka za těch posledních x let ten pokrok je obrovský. A spíš se snažím ty lidi uklidnit, jo? Že ta cukrovka není zas tak hrozná. Vím, že třeba v minulosti ty pacienti měli spoustu problémů například s aplikací inzulínu, s měřením cukru v krvi, protože neexistovaly glukometry, neexistovaly inzulinový pera, nějaký chytrý, neexistovaly senzory, které nám dokáží během několika málo okamžiků ukázat přesnou hodnotu cukru. Takže myslím si, že ten pokrok je tak obrovský, že už se člověk nemusí bát té diagnózy, ale vždycky těm lidem vyprávím, že v podstatě je to takový jako je potřeba klást důraz na disciplínu. To znamená, že s cukrovkou vždycky mají největší problém ty lidi, kteří mají problém s tou disciplínou obecně v tom životě, jo? Jak to tak bývá. To znamená, že pokud
nejsem systematický v životě, tak budu mít problémy trošku s tou cukrovkou, protože přece jenom ta cukrovka nějakou systematičnost předpokládá, ať už je to ve stravě, ať už je to změřením hladiny cukru a tak dále. Ale takže jenom abych to zhrnul, tady tu otázku, tak snažím se ty lidi uklidnit a snažím se spíš být takovým rádcem v té nemoci, než že bych je na začátku strašil, že jim hrozí nějaký závažný komplikace. A v podstatě bych řekl to, co já mám na té diabetologii strašně rád, je to, že třeba když jsem dneska ambuloval, tak spousta těch pacientů, kteří ke mně chodí, tak já to říkám teďka pacienti, ale spousta těch lidí, když už ke mně chodí, já nevím, 15-20 let, tak já už znám jejich celou rodinu, znám jejich psy, kočky, jejich starosti, kde vyrůstali, co dělají, a spíš už je beru jako spíš kamarády a přátelé, než že by to bylo vyloženě pacienti. Takže jezdíte na svatby? No, na promoce. Na svatbě jsem ještě nebyl, ale už jsem absolvoval různé věci se svými pacienty. Tak to je super. Kdy jste naposledy dostal vajíčka? No, vajíčka, ty už se teďka moc nenosej. Vajíčka se moc nenosej, ale většinou, jak ty lidi, jak znám já je, tak oni znají mě a oni třeba ví, že mám rád dobré víno, takže občas nějaká lahvinka přistane, ale já jako pacienti mě dobře znají, protože když ke mně přijde někdo na první kontrolu a hnedka vytáhne nějaký takovou čokoládu nebo něco takového, tak říkám ne, tady jako prostě na tohle vůbec nehraju. A je to prostě pro mě spíš jako nepříjemné, protože pro mě dobrý pocit z té práce je v tom, že tomu člověku pomůžu. Ne, že od něho dostanu nějakou čokoládu, ale pak se to většinou čeká nějakou úlevu nebo něco takového, ale na mě si nepřijdou. Jste přísnej, jo? Jsem přísnej. Mám trošku strach z té sebedisciplíny, plus k tomu kombinace toho, že jste přísnej. Já bych rovnou, když jsme takhle pěkně skočili už rovnou do diabetesu, neřekl byste nám nějaké základní příznaky? Ono totiž možná ten rozhovor se bude pak rozvíjet tímhletím směrem. Tak jenom ať na to plynule navážeme. Já mu zase to bude psát zatím, co se ho týká už. No, spíš se bojím toho, co uslyším. Ne, ty příznaky jsou často velice nespecifické, jo? To znamená nějaká únava, zvýšené močení a tak dále, ale to většinou bývá, až když už ta cukrovka je hodně rozjetá. Hmm. Takže já bych spíš tady apeloval na jiné věci, a to je to, že my musíme aktivně tu cukrovku vyhledávat dopředu, než vůbec se právě vyjádří nějakými příznaky. Takže jenom kdybych úplně ve stručnosti zhrnul, jak to vypadá v České republice, tak vlastně máme 10 milionů obyvatel a z toho máme asi 900 tisíc podle ÚZISu pacientů s diabetem, který už mají tu cukrovku prokázanou. A pak je tady dalších 200 až 300 tisíc lidí, kteří tu cukrovku mají a neví o tom. A to je právě ta skupina, která by se měla aktivně vyhledávat, která by měla prostě se u nich ten diabetes nějakým způsobem odchytit. A to většinou, když bychom čekali až na ty příznaky, jak to často bývá pozdě, protože nezřídka třeba já ještě takým tím mým hobby je syndrom diabetické nohy, kde jsem vlastně publikoval řadu těch věcí a je to pro mě taková srdeční záležitost, i když se tomu teďka v poslední době věnuju méně. Ale je prostě strašný, když člověk je na té ambulanci a přijde pacient s tou diabetickou nohou a neví o té cukrovce. A my vlastně diagnózu cukrovky uděláme až při té diabetické noze, kdy už je to strašně, strašně pozdě. Čili nespoléhat na to, že přijdou nějaké příznaky, ale v podstatě pokud je člověku víc než, dejme tomu, 40-50 let, tak prostě jednou za dva roky nebo jednou za rok po té 50 si nechat změřit hladinu cukru v krvi třeba u svého praktického lékaře a už s tím prostě nějak takhle jako počítat, že to je potřeba dělat takhle pravidelně. Jak jsme na tom jako Češi s prevencí takovéhle ty cukrovky? Je na to nějaký speciální program od vlády, nebo je to nějak podporovaný? No, tadyhle si myslím, že jsou ještě určité mezery, jo? Že prostě určitě ten prostor pro to zlepšení tady je, protože my jako velice dobře víme, jak to má vypadat. Máme tady Národní diabetologický program, který vlastně vznikl ve spolupráci s Českou diabetologickou společností a vlastně s orgány, které tady řídí tuhletu zemi.
ale jedna věc je to, co je psáno, a druhá věc je to, co se opravdu ve skutečnosti dělá, a musím říct, že jak je to hektický ve všech těch různých oblastech, tak je to právě hektické i v té medicíně, těch lékařů je málo sestřiček a v podstatě se hasí jenom ty největší problémy a na tu prevenci a na takový to systematické vyhledávání třeba těch pacientů není až takový velký prostor. Já přiznám, že jsem se díval do nějakých dat, co jsem teda našel na internetu. Vím, že to není úplně asi objektivní metrika, ale mě překvapilo, že teď jste říkal, že by lidi možná kolem po té 50 se měli jednoročně jednou za rok nechat změřit cukr. Ale mě překvapuje, kolik dětí už v současné době i tu cukrovku má. To je pravda. Je tady spousta dětí. My nejsme na tom úplně nejhůř v Evropě, ale taky. Těch teorií, proč tomu tak je, je celá řada. Já mám takovou nejradši, a to i používám doma tuhletu teorii, že v podstatě čím více my žijeme v nějakém sterilním prostředí, tak tím méně trénujeme náš imunitní systém už od toho dětství. A tam je potom velký prostor pro různé autoimunitní onemocnění, jako je například potom i diabetes prvního typu. A co se týče diabetu druhého typu, tak tam samozřejmě to souvisí s tím, jak se máme dobře. Takže čím více máme možností si nakoupit různých věcí v obchodě a toho pohybu je čím dál méně, tak samozřejmě narůstá hodně i právě těch pacientů s diabetem druhého typu. Takže nejen děti, ale i v podstatě celá populace je ohrožena diabetem jak prvního, tak druhého typu. Myslíte si, že to může třeba omezit růst toho diabetu druhého typu, takové ty různé pamlskové vyhlášky, zákaz prodeje těch sladkých věcí v rámci škol a podobně? Nebo by se to mohlo? No, myslím si, že tyhle ty akce nejsou úplně šťastně udělány, že to by chtělo trošičku udělat, si myslím, lépe. Ale myslím si, že na spoustu věcí fungují peníze, že jo? A pokud by se zdanily třeba výrobky, které jsou tučné, energetické, tak si myslím, že tohle je cesta, protože samozřejmě pokud v současné době přijde člověk do někam do nějakého stánku a koupí si tam půl litra nějaký sladký šťávy, která je levnější než pivo, a ta sladká šťáva obsahuje mnohem víc cukru než prostě třeba jiné nápoje, které jsou tam nabízeny, tak voda třeba stojí, já nevím, jenom pár korun méně, tak každý radši zvolí něco, co je sladkýho, energetického, a v tom okamžiku je to špatně, že jo. Takže já jsem takovej, si myslím, že to přes ty peníze bys to mohlo nějakým způsobem tady tohle řešit. Bude se to týkat i piva? Ne, já si myslím, že tady ještě jedna věc, která je strašně důležitá, která by měla zaznít, a je to takový ten mýtus, který je v té diabetologii. A to já vždycky s tím dostanu úplně každýho novýho pacienta, jak jste se ptali na ty nové pacienty, no, jak to vnímá, jak se s nima komunikuje. Takže každý, když tam přijde a usedne tam v té ambulanci, tak na mě kouká a teďka čeká, že mu všechno zakážu, jo? Že prostě tohle nesmí jíst a tamhle to je tučný, já nevím, a tak dále, a tak dále. Ale já prostě vždycky začínám takový ten svůj proslov o té dietě tím, můžete jíst všechno. A oni ty lidi úplně najednou jako říkají, jak to, jo, prostě, že čekají nějaký zákazy. A já říkám, můžete jíst všechno, ale musíte vědět kdy a jaký množství. A to je přesně ten problém, jo. Čili pro třeba pacienty s diabetem, jak jsou takové ty různé výrobky, diavýrobky a tak dále, ty jsou absolutně nevhodný, protože tam ten cukr je nahrazený tukem a v podstatě u diabetu druhého typu ten tuk nechceme, že jo, nechceme, aby nám přibírali, jedli různé jako vysokoenergetické jídlo, a v podstatě ty lidi mají takovou představu, že když sní neomezené množství těch diavýrobků, že si tím jako vlastně něco zachraňují, ale tak to není vůbec. Jo. Takže ty pacienti s diabetem můžou jíst opravdu úplně všechno, ale musí vědět kdy a jaký množství. To znamená, že pokud jdu s pejskem na procházku, mám dobrou hladinu cukru v krvi a je tam zmrzlinárna a mám rád zmrzlinu, tak si tu zmrzku můžu dát a dám si jeden kopeček, nesním celou vaničku. Že jo. Stejně všichni zmrzlinářky. Přesně. A stejně tak, když to člověk vezme, teďka, že je mistrovství světa ve fotbale, tak když budu koukat večer na fotbal, budu mít glykemii 15 a vytáhnu si k tomu balíček chipsu, tak si asi moc dobře neudělám, že jo? Tak jsou dvě možnosti, buď budu mít velký výčitky, a nebo jsem bezsvědomý, že jo. Dobře, vy jste říkal, to je zajímavý, že jste říkal, já se tedy jako já nestraším, na druhou stranu straně přísnej. Tak jak se potom třeba pracuje s takovým pacientem, kdy vidíte, že vlastně on to jako dlouhodobě tu léčbu nedodržuje?
je to s ním jako těžší, tak co s tím potom dál? Já bych řekl, že diabetologie je hlavně psychologie. Jo, to znamená, že člověk musí umět s těma lidma pracovat, musí odhadnout, co ten člověk snese, nesnese a podle toho s tím prostě pracovat. Jo. To je další věc, se kterou já pracuji a za kterou mě jako kolegové příliš nemají moc rádi, protože oni vždycky říkají špatně motivovaný pacient nebo nespolupracující pacient a tak dále, ale já si nemyslím, já vždycky jako samozřejmě v populaci, když si vezmeme 100% lidí, tak vždycky tam bude, já nevím, 5-10% takových těch kverulantů, který prostě na to nebude platit nic, ale prostě házet všechny do tohohle pytle si myslím, že není správné. A teď, když někdo řekne, jo, ty jsi diabetolog, ty diabetici, no to, ty nic neodržují a to je prostě, to je strašná banda. Tak já prostě úplně jsem jako, na to, jako mě to takovýhle řeči strašně vaděj, protože já vždycky spíš říkám, a to za to jsou ty kolegové na mě naštvaný, že říkám, že není chyba často v tom pacientovi, ale že je chyba v tom doktorovi, který nedokáže toho pacienta správně namotivovat. Hmm. A samozřejmě, pak je těch 5-10%, který já nenamotivuju taky, jo, ale myslím si, že spousta těch lidí prostě každý chce být zdravý, že jo, každému záleží na tom zdraví a chce pro sebe udělat to nejlepší, ale často jsou třeba překážky, které ten člověk, když jako úplně nepozná, v čem je problém, tak se může zdát, že ten člověk je nespolupracující, ale dám třeba konkrétní příklad, jo, tak mám třeba v ambulanci paní, která prostě se málo měří, ta kompenzace jí není dobrá, prostě nestíhá jídlo a tak dále, no a taky prostě bych mohl jít tam každou tu kontrolu vynadat, jak je to špatný, kde si, co si, jenomže když si člověk s ní jako mnohem víc popovídá, tak najednou zjistím, že ona má doma prostě maminku, která je po mozkový mrtvici, ta maminka, že jo, potřebuje nějakou celodenní péči a potřebuje nějak prostě obstarat a ona, ta paní, prostě si ten čas neumí zorganizovat tak, aby zvládala tu svoji maminku a zároveň tu svoji cukrovku. Takže potom já spíš si s tou paní prostě povídám o tom, jako samozřejmě maminku musí obstarat, ale já vždycky říkám, že to říkám i doktorům, jo, že doktor, který se neumí postarat sám o sebe, se nemůže dobře postarat o své pacienty. Jo. Takže to říkám i těm pacientům, že je super, že se musí postarat o tu maminku, ale když ona se nebude moc dokázat sama o sebe, tak pak se nebude, i ta péče o tu maminku nebude tak dobrá. Takže je potřeba vždycky najít takovou tu správnou míru, kde prostě i ten člověk musí taky někdy myslet na sebe, na tu svoji cukrovku a když on bude v pořádku, bude dobře fungovat, tak pak bude moc lépe pomáhat i těm ve svém okolí. Takže ne povrchně prostě všechny ty pacienty naházet prostě do toho, že jsou nespolupracující a že jim to nejde, ale prostě podívat se na to, proč to nejde, protože každý chce být zdravý, takže i tahle ta paní chce být zdravá, ale prostě nedokázala si to nějakým způsobem zorganizovat tak, aby to zvládala všechno. A když člověk jí řekne, hele, tak a to opravdu někdy je to velice, řekl bych, legračně, ale bohužel, že to hodně, že jde to hodně čas, jo. Ale naštěstí ty lidi chodí pravidelně, že jo, ta cukrovka je dlouhá, takže ten čas na to máme. Ale někdy to opravdu skončí na tom, že já se ptám, kdy vstáváte, co první děláte, když vstanete, píchnete si ten inzulín, změříte se, nebo jdete obstarat nejdřív tu maminku a tak dále, a pak s tím člověkem proberu krok po kroku, až přijdeme na to, kde vlastně ona pak řekne, aha, tak teďka jako vlastně bych se mohla změřit, když vlastně čekám, než se uvaří v rychlovarný konvici čaj. Říkám, no vidíte, tak super, jste přišla na to, tak už se budete teďka víc změřit ráno. No jasně, to je jednoduchý, tak já si to dám vedle té konvice a budu se měřit. Jo? A o tom to je. Ale bohužel prostě současná medicína je strašně zrychlená, prostě na nic není čas, všechno se hodí na nějaký technologie a už málo kdy zůstane právě čas na to prostě s těma lidma to probrat do takovýchhle podrobností a pak se dá spoustu věcí opravdu posunout. A když se vrátím ke své první otázce vlastně na začátek, dejme tomu, že teda jsem rodinný příslušník a teďka se vrátil někdo od vás s tím, že teda vy jste, nebo se mu diagnostikovala nějakým způsobem cukrovka, jak mu může to v okolí tomu člověku pomoct prostě nastavit třeba ten režim, nebo jaký jsou ty kroky, s čím mu to okolí může tomu danému člověku pomoct? No, ještě tady řeknu jednu věc, možná se to bude zdát, že trošku odbíhám, ale tady zase další taková představa je o tom, že když člověk má cukrovku, že se musí všechno překopat. Jo, to znamená, že se musí jíst 6x denně, snídaně, svačina, oběd, svačina a tak dále. A všechno se musí jet podle nějakého harmonogramu, který určí lékař. Ono to je právě přesně obráceně.
Jo, my v současné době ta diabetologie je založena na tom, že my se jako kdyby snažíme přizpůsobit tu léčbu tomu režimu, který ten člověk má. Mm-hmm. Takže proč, když mladý člověk, který je zvyklý sportovat a běhá ráno na lačno, že má každý den ráno běh a najednou dostane diabetes prvního typu, tak já mu řeknu, hele, ráno běhat nebudete, tady si sednete, sníte prostě snídaní, k tomu si píchnete nějaké inzulin a tak dále. Ne, já mu řeknu, hele, klidně běhejte dál, vám to vyhovuje, ale prostě pokusím se mu vysvětlit ten systém léčby tak, aby on si to dokázal přizpůsobit na to, co, tak, aby to nejlíp fungovalo. A teďka, jak jste se ptali na to, co ta rodina, jo, jak přizpůsobila a tak dále, já si spíš myslím, že je to o té diskuzi s tím lékařem, s edukační sestřičkou a s těmahle dalšíma pracovníkama, který jako pečují pacienty s diabetem. A jako kdyby ze strany rodiny a toho pacienta musí dojít k pochopení toho onemocnění, vědět, co si můžou dovolit, co se dá jíst, jak se má co upravovat a tak dále, čili tam je základem prostě zásadním správná edukace. A potom ze strany toho lékaře je prostě, nebo těch edukátorů a tak dále, pochopit ten režim v té rodině a nějakým způsobem přizpůsobit, jako udělat to na míru toho pacienta, co se bude dít a co se nebude dít. Jo? Čili spíš je to o té komunikaci a o tom vysvětlení. Mm-hmm. Jo? A o tom udělat si ten čas na začátku. Jo? Mm. Já jsem od přírody strašně línej. Jo, takže... To většina vidí. To jo, ale já jsem to ještě zdokonalil, jo, protože... Do práce chodíte, ne? Jo, jo, chodím, běhám, občas jezdím na kole, ale já vždycky říkám, že když ten člověk, třeba když ke mně přijde někdo se záchytem diabetu, tak já fakt třeba s ním strávím tu hodinu v té ambulanci, pak ho pošlu k těm edukačním sestřičkám, protože vím, že každou hodinu, kterou já do toho člověka investuju, tak se mě potom mnohonásobně vrátí v tom, že pak mě nebude tyto přeženu otravovat s těma problémy v budoucnu, protože on tu cukrovku bude krásně ovládat a umět a ušetří mě mnohem víc času. Protože pokud ten člověk si udělá na začátku špatné návyky a bude ty věci dělat špatně, tak pak mě bude strašně dlouho trvat, než ho to přenaučím. Ale když ho na začátku to dobře naučím a začne ten člověk to dělat dobře, tak pak já říkám, že to vždycky těm pacientům na mě koukají, říkám, už budeme jenom ladit ten motor. Mm. Jo, to znamená, že pak už jenom prostě řešíme jenom takový ty niance a pak už se bavíme jenom o těch pejscích a kočičkách. Už je to o těch svatbách. Helejte, pojďme to trošku otočit. My se budeme se bavit o prevenci a tak dál. Řekněte mi, kdybych já teďka prostě jako člověk nějak mezi 30 a 40 lety jsem si co nejrychleji chtěl uhnat cukrovku. Co byste mi doporučil? No, tak... Jak to udělat rychle? No, jednoduchý. Zaměstnat se ve firmě, která má plné ledničky, jako benefity svým pacientům, kde má takové různé nezdravé věci. Ne, opravdu nejhorší je bydlet ve velkém městě, nehejbat se, jo, čili prostě minimum pohybu. To znamená nejlépe, kde se jezdí autem, opravdu až na místo, kde člověk neudělá ani krok navíc a prostě jíst nezdravý věci. No. To znamená tam, kde je hodně energie, hodně sacharidů, přibrat rychle a nehybat se. Nebejt línej se teda pořádně najíst. Tak. Jo. A já se ještě zeptám v téhle souvislosti, když jsem se díval, jakým způsobem se vyvarovat diabetesu, tak tam je napsáno, že, nebo to, co jsem našel v těch návodech, mít aktivitu minimálně 30 minut denně. Počítá se do toho i chůze? Nebo už je to započítáno? Nebo to je jakoby opravdu aktivní sport? No, ono se to dá přesně zadefinovat. Já v rámci edukačních kurzů pro naše pacienty, protože jim přednáším fyzickou aktivitu, tak vždycky se jich právě na tuhle otázku ptám, kdy už je to jako fyzická aktivita, kdy ještě ne, protože jednou před lety jsem tam měl jednoho pána, ten říkal, hele, já mám prostě, sportuju každý pátek a já jsem říkal, co dělá, on říká, hraju šachy.
Já přijdu, u nás máme takový šachový kroužek, každý pátek tam sednu, že jo, a teďka říkám, no a co u toho děláte, u toho hraní? No, říká, vypiju asi 5-6 piv, vykouřím u toho krabičku cigaret a u toho hraju ty šachy, a protože já nevím, jestli to ještě platí, ale já vždycky ještě ze strany tak říkám, že šachy jsou sport, který jsou registrovány, já nevím, na nějaký v té české asociaci sportu, nebo co to je, takže může se říct, že jako ten člověk sportuje, jo, ale tak my to definujeme trošičku jinak, opravdu tam musí být nějaký pohyb, je to definovaný nějakýma tepama, nevím, nebudu do toho zabíhat, ale když to můžu říct úplně laicky a jednoduše, když se člověk zadýchá a trochu spotí, takže už je to fyzická aktivita, která už je zdraví prostě prospěšná. Mm-hmm. Dobře, vy teda říkáte, že vlastně proto přednášíte, ale když se teda podíváme ještě jednou zpátky k těm datům, tak vlastně vy jste říkal, přibližně 1 000 000 lidí v České republice trpí cukrovkou a naprostá většina to je cukrovka druhého typu, která vzniká během života, je spojená s nějakým životním stylem, protože 70-90% diabetiků druhého typu je obezních. A když se podívám na výzkum agentury STEM, vlastně z roku 2020, tak dneska to je tak, že 38% dospělých má dneska nadváhu a 28 z nich ještě trpí obezitou, což je třeba o 10% víc, než bylo v 90. letech. A souvisí to i s dětma, kde dneska 30% dětí má nadváhu, 10% trpí obezitou a to je 3x víc, než bylo v 90. letech. To je ještě, co jsou předcovidový čísla, teďka se to ještě zhoršilo. Nemáte pocit, že jako tuto bitvu prohráváte? A teďka mám jako depresivní chvilku, jako, no, což já si vědomuji. Ne, já to nevidím vůbec jako depresivně. Já všechno na světě chodí v určitých vlnách. A samozřejmě člověk se musí podívat i na ty pozitivní věci, které tady jsou. Mm-hmm. A musím říct, že já pravidelně běhám a když vidím třeba množství lidí, kteří jezdí na kole a běhají třeba do práce, tak ty počty se pomaličku zvyšují a myslím, že i ty lidi, kteří jako žijou v těch městech, jak je ta osvěta a tak dále, těchto lidí přibývá. Mm-hmm. Jo, čili není to jenom o tom, že samozřejmě ty čísla, které jste tady četl, jsou hrozivý, jo, to je prostě samozřejmě mě teďka špatně, ale já myslím, že i právě tou osvětou dojde k tomu a i spousta lidí na to přijde samo, že přes ten pupek, když si nezavážou boty, tak už je to ty lidi otravuje, že jo, tak prostě je to hodně i o těch návycích v rodině, to znamená, že prostě není to tak, že máte rodinu, kde jsou všichni štíhlí a jeden je obézní, ale je to tak, že většinou se dědí ty návyky, jo, že prostě vždycky v sobotu, v neděli jsou řízky, k tomu se udělá hromada prostě bramborovýho salátu, že jo, tak prostě pak ta dcera, že jo, když to viděla u svý maminky, tak pak to dělá dál, že jo, takže jako to jsou věci, které se musí časem změnit a i když se podíváte třeba na nabídku v obchodech a tak dále, tak vidíte, že tam vznikají různé prostě koutky, ať už různý jako veganský stravy a různých, je tam mnohem větší výběr ovoce, salátů a tak dále. Čili já bych to neviděl úplně takhle pesimisticky, ale určitý doběh to ještě bude mít a samozřejmě musíme to těm lidem říkat, vysvětlovat a musí se to otočit. Já si myslím, že se to otočí zase. Věříte tomu? Věřím. Jo. Prostě jako lidi na to přicházejí, prostě jako... Samozřejmě nejjednodušší je, když člověk nechá všechno donést až prostě pod noc, že jo, všechny ty firmy, které vozejí ty nákupy až domů, že jo, tak teďka, že jo, jsou strašný hity elektrokola, že jo. Já třeba doma vedu takový osobní spor s manželkou, jo, kde prostě... Vyhráváte? Zatím jo, zatím jsem jí ho nekoupil. Ne, já vždycky říkám, že prostě elektrokolo je úplně skvělý pro člověka třeba nad 65 a 60 let, který by nevytáhl paty z domu a samozřejmě takovému člověku to elektrokolo je úplně prostě jako skvělá věc, která mu prostě otevře spoustu možností v rámci pohybu. Ale aby prostě 20-letá holka jezdila na elektrokole, tak to mně přijde takový jako... O tom to není, že jo, tak oni vždycky říkají, no ale my na tom elektrokole můžeme ujet mnohem víc, jo, my toho mnohem víc vidíme, ale já říkám, tak na normálním kole prostě člověk ujede třeba 50-40 kilometrů, o té vzdálenosti to není, ale prostě je to o tom pohybu, o tom prostě, že se člověk jako hejbe na zdravém vzduchu a není to jenom o tom, aby prostě ujel 90 kilometrů, což je dojezdnost některých těch elektrokol, že jo.
Já musím říct, že jestli nás bude poslouchat vaše manželka, tak tady zazněl úplně fantastický kompliment, jako 20letá holka a elektrokolo. To je samozřejmě bez ohledu na to, aniž bych tušil, kolik vaší paní je, ale přiznám se, že to určitě udělá radost. Vypadá na 20. Výborně. Já bych ještě se vrátil, jak jsme se bavili k té bitvě a spíš jako sportovní terminologii. Je to teda diabetes versus česká společnost 1-0, nebo už je to aspoň plichta, že se to snažíme? No, já se obávám, že ten diabetes bohužel zatím vítězí, jo. Je to, no řekl bych tak jako 3-2. A proč to říkám 3-2? No, protože my už tady samozřejmě určitý jako góly jsme udělali, to znamená prostě máme tady technologie, ať už se týkají léčby nebo monitorace glykémii nebo léčby diabetu, inzulinové pumpy a tak dále, takže spoustu jako takových různých možností tady máme. Ale furt, já vždycky říkám, tu bitvu začneme vyhrávat tehdy, až se budou trošku otáčet ty čísla. To znamená, až to zastaví, případně až ty čísla incidence diabetu budou pomalečku klesat. No. Asi, co mě nejvíc překvapuje, nebo co by říct, že asi nás nejvíc bolí to prohrávání u těch dětí. Zaměřujete se třeba tam nějak? Jako, dá se tam něco udělat z vaší strany, jako těch odborných společností, toho, čemu vy se věnujete? Jako, kde to třeba zpomalit? Ty já bych úplně se nechtěl tady do tohle zabíhat, protože já jsem dospělej diabetolog, endokrinolog a i když rád si poslechnu přednášky svých kolegů, profesora Šumníka a dalších, ale určitě se nepovažuji za odborníka v této oblasti a nerad bych se tady k tomu nějak jako to rozpitvával. V každém případě, ale asi ta prevence se na ně bude vztahovat, tak to znamená hodně pohybu, všechno s mírou, co se týká jídla. Víte, co nejlíp funguje? Když to ty děti uvidějí u svých rodičů. Jo? Takže vy můžete dětem dát 5 hodin tělocviku týdně ve škole, ale pokud oni neuvidí, že táta s mámou jezdí na kole, jdou na procházku a tak dále, tak to ty děti dělat prostě nebudou. Takže prostě hlavně si myslím, že je potřeba namotivovat ty dospěláky, aby to ty děti pak viděli a pak to budou dělat taky. Takže taková ta rodinka na Šumavě, jak tatínek s maminkou jdou a za nima jdou 2 ty plačící děti. Ne, já si myslím, že to je jako blogu každýho, že jo. Prostě jak jsme si řekli, líní jsme tady všichni, že jo. Já jsem takhle celkem soupeřil se svýma dětma a soupeřil, no v podstatě většinou vždycky je těžký takový ten okamžik toho začátku, to znamená, když se řekne, jdeme ven a někam půjdeme, tak to bylo vždycky ne a my chceme něco úplně jinšího a nejlepší bylo, když jsme se pak vraceli z té 10-15 kilometrový procházky a ty děti říkali, tatínku, nemůžeme ještě jít kousek, s tebou se tak dobře vypráví, protože to je taky asi můj přístup v tom životě, že prostě, když je člověk s těma dětma doma, tak nemá na ty děti moc čas. Hnedka vysvětlím. Děti si píšou domácí úkoly, pak si četujou s kamarádama, se spolužákama, rodiče se dívají na televizi nebo dodělávají nějakou práci do práce. Teďka je potřeba někde taky uklidit, uvařit a prostě spousta dalších činností. A v podstatě ty osoby v té domácnosti se jako kdyby míjejí. A pro mě ta fyzická aktivita byla vždycky jako ty procházky s těma dětma, takový ten okamžik, kdy prostě oni si nemohli hrát, že jo, prostě s těma, dejme tomu, hračkama, nevymýšleli nějaký domácí úkoly a nějaký tyhle ty věci, ale vlastně kromě pár okamžiků na začátku, kdy jako protestovali, že nikam jít nechtějí, tak v podstatě jsem to bral jako vždycky čas strávený s tou rodinou a my jsme prostě spoustu věcí prokomunikovali. Já jsem se dozvěděl, jaký mají spolužáky, spolužačky, co dělají ve škole a tak dále. A u toho jsme si právě strašně jako dobře popovídali. Takže pak na konci té procházky ty děti fakt potom říkali, hele, tatínku, a kdy půjdem příště? A tak dále. No pak samozřejmě na to zapomněli a už zase jako protestovali po každý. Ale jako já jsem to vždycky bral jako ten prostor náš osobní, kdy tam nebyly ty rušivé elementy a s těma dětma jsem si mohl krásně popovídat. A myslím si, že to utužilo náš vztah. Tak úplně poslední otázka. Co byste vzkázal z pohledu jako svý odbornosti, jako diabetologa, společnosti nebo každému člověku v ní, kdybyste mohli no, dovec? Za prvý se cukrovky nebojte. Je to nemoc, která je
nevyléčitelná, ale dobře léčitelná. Ty možnosti máme obrovské. A já vždycky říkám, že důležitá je dobrá nálada, pravidelně sportovat, hýbat se a jíst zdravě, ale taky někdy zahřešit, protože aby člověk taky věděl, že ten život není jenom o tom, aby se člověk držel na úzdě, ale taky někdy si potřeba trošku povyrazit. Já bych teda tento rozhovor ukončil s vámi slovy vašich dětí, že moc hezky se s váma vypráví, ale bohužel čas našeho podcastu je limitován, takže tímto bychom vám chtěli poděkovat. Bylo to fajn a doufám, že se někdy zase příště uvidíme a uslyšíme. Tak já moc děkuju za pozvání. Díky, nashledanou. Nashledanou.